Teď by nás čekala problematika fyziokratů. O co tady jde? My už jsme si v dřívějších videích říkali, že existovali nějací merkantilisté. Merkantilisté, jak jsme si říkali, byli zaměřeni především na obchod. To znamená ty obchodní činnosti, platební bilanci, export, import a podobně. To bylo zaměření merkantilistů. Fyziokraté jsou ale zaměřeni na zemědělství, to znamená úplně jinou oblast. Ono to vychází z toho samotného názvu fyziokraté, ono je to složeno ze dvou slov, to znamená physis a kratos. Kratos znamená vláda a physis právě znamená zemědělství, nebo můžeme říct půda. To znamená něco jako, můžeme to přeložit něco jako vláda půdy, ano, physis a kratos. Tak, no ale problém byl v tom, že fyziokraté, když prosazovali zemědělství, no tak se pochopitelně střetávali s těmi merkantilistickými názory, které zase prosazovali obchod. My si o tom budeme dál třeba říkat o problematice, protože ono, jakoby fyziokraté působili hlavně ve Francii. Jo? Takže když vlastně působili hlavně ve Francii, tak si potom budeme říkat například o Jeanu Colbertovi, což byl právě francouzský ministr financí, který byl zapřísáhlý merkantilista, no a fyziokraté se jako snažili dokázat, nebo respektive ho kritizovali, protože on v té Francii právě jakoby realizoval ty merkantilistické závěry. Jo, my si potom ukážeme, jak ho kritizovali, proč ho kritizovali a co Colbert jako merkantilista vlastně tvrdil. Ale než se k tomu dostaneme, tak my v dalších videích se budeme také často zmiňovat o základním představiteli fyziokratů, což byl François Quesnay. François Quesnay žil 1694 až 1774, tady ho máme na obrázku. François Quesnay v podstatě byl teda ten nejzákladnější představitel. Ono někdy se také říká to, že fyziokraté nebo fyziokraty tvořil hlavně Quesnay a ty ostatní, ty byli v podstatě jenom jeho žáci, kteří prostě přebírali ty jeho názory, že v podstatě jenom ty jeho názory skutečně nějakým způsobem interpretovali a podobně, ale že všechno, celý ten mozek těch fyziokratů byl skutečně Quesnay. Quesnay měl víceméně takový docela zajímavý život. On totiž pocházel poměrně z chudé rodiny a potom se rozhodl, že teda odejde do Paříže studovat medicínu. No a potom se seznámil právě s Madame Pompadour, což tato tehdy vlastně jako tak nějak táhla s tím tehdejším francouzským králem Ludvíkem 15. No a protože on měl vystudovanou medicínu, že jo, tak se začalo Madame Pompadour léčit, byl to její lékař, tím pádem se stal i lékařem samotného krále, takže tomu přineslo docela slušný peníze. No ale potom v roce 1750 se právě začal hodně zajímat o ekonomii, právě o zemědělství, no a tím víceméně vznikl ten fyziokratismus, to znamená vznikly fyziokraté. Jo, takže hlavně důležitý si pamatovat, fyziokraté jsou hlavně zaměření na to zemědělství, ale to si ještě ukážeme. Potom, co se týče ještě dalších představitelů, tak ty už nejsou pochopitelně tak významný, hlavně nejvýznamnější je François Quesnay, to je důležitý si pamatovat. No a tady v podstatě máme ještě uvedené dva další představitele, nějaký pán a nějaký pán, vůbec netušíme, jak se to vyslovuje, Dupont de Nemours, něco takového, a Victor Rigetti de Mirabeau, možná, oni to byli zřejmě Francouzi, takže těžko říct opravdu, jak se to vysvětluje, hlavně tohleto jméno, to bych chtěl mít fakt na zvonku, to je opravdu něco, ale ono to není tak důležité si pamatovat. Ano, tady máme jenom, kdyby náhodou, no, hlavně si pamatovat François Quesnay. To znamená, důležité je tedy fyziokraté, v podstatě něco úplně jiného než merkantilisté. Merkantilisté obchod, fyziokraté zemědělství, základní představitel François Quesnay. Jo, popřípadě třeba si něco zapamatovat z jeho života, ono se tím pak dělá docela dobře oslňovat, že u těch zkoušek a podobně, když o tom něco víte. No a tady ještě máme uvedeny takové dva další fyziokraty. Ano, a v těch dalších videích se pochopně bude zabývat tím, co ty fyziokraté, hlavně tedy tam Quesnay, co vlastně tvrdili, co dělali a jaké byly tedy jejich názory.